Zdravím vás, YouTube diváky, kteří sledujete mé videa. Vítám vás u toho dnešního videa, kde bych vám chtěl ukázat můj recept na exkluzivní rajskou omáčku. Jedno z našich velice oblíbených jídel je právě rajská omáčka, ale musí být s hovězím masem, domácím houskovým knedlíkem a nebo těstovinami. No a přátelé, právě v tom dnešním videu vám tady ukážu můj recept na výbornou sladkou rajskou omáčku s hovězím masem a houskovým knedlíkem. Tuto omáčku si zamilujete a především vaše děti. Moje rodina tuto omáčku miluje, protože je slaďonká a má výbornou chuť. Na přípravu této skvělé rajské omáčky budeme potřebovat tyto suroviny. Rajský protlak. Vyzkoušel jsem mnoho rajských protlaků, ale tenhle od Otmy mi chutná nejvíce, protože má nejlepší, výraznější chuť. Dále budeme potřebovat 5 středně velkých cibulí, 7 kousků bobkového listu, 12 kusů kuliček nového koření, 50 gramů cukru krupice, 300 gramů obyčejných perníčků s cukrovou polevou, kterými rajskou omáčku potom zahustíme. No a nakonec hovězí maso. Já už tady mám připravené a očištěné hovězí maso. Je to kliška od mého řezníka. Je to krásný kus masa, který je připraven ke zpracování. Přátelé, začneme tím, že si do středně velkého kastrolu dáme vodu, do které vložíme naše očištěné hovězí maso. Vodu osolíme, opepříme, hrnec přiklopíme a maso necháme zhruba tak 2 hodinky vařit, dokud nebude krásně měkké. Mezitím, co se nám vaří naše hovězí maso, tak si oloupeme a nakrájíme cibuli. Tak po očištění cibule si cibuli nakrájíme na menší kostičky. Pro ty z vás, co začínáte vařit, tak vám ukážu, jak se krájí cibule. Základem krájení cibule je opravdu ostrý velký nůž. Vezmete si cibuli tímto tvrdým koncem, neboli tím bubákem k sobě. Cibuli rozkrojíte na půl, nařežete si ji podél. Ale cibuli nikdy nedořezávejte na konec, aby vám takhle držela pohromadě. Poté si cibuli otočíte. Přidržím pevně, nůž si dám trošičku šikmo, aby mi klouzal po těchto dvou prstech. Ještě jednou. Cibuli si nařežu na tenký plátky. Pozor, ať ji nedoříznete k tomu bubáku. Otočím. Máte hotovo. Tak do většího hrnce si přidáme trošku oleje a nakrájenou cibuli orestujeme. Tak po chvilce restování naší cibulky můžeme k cibuli přidat bobkový list a kuličky nového koření. Při restování cibulky je potřeba s cibulkou stále míchat, aby se nám nepřipálila. Jakmile nám začne cibulka takhle krásně hnědnout, tak můžeme přidat cukr. A cibulku krásně skaramelizujeme. Tak cukr se nám krásně rozpouští do karamelu. Cibulka karamelizuje. Samozřejmě, pokud byste chtěli rajskou omáčku mít sladší, tak stačí, když toho cukru dáte ještě víc. Ale záleží na každém. Někdo má radši trošku takovou kyselější rajskou omáčku, někdo zase sladší. Já osobně a moje rodina milujeme sladší, takže toho cukru dávám vždycky trošičku víc. Přátelé, po bytě se tady line krásná vůně toho
hovězího masa, který vaříme zde vedle, a toho karamelu, ve kterým je bobkový list, cibulka a nové koření, tak je to úžasná vůně. Tak nyní máme krásně rozpuštěný všechen cukr a skaramelizovanou cibulku. A můžeme přidat rajčatový protlak. Rajský protlak s cibulkou a kořením krátce orestujeme. Rajský protlak bude mít tendenci se připalovat, takže s tím musíte stále míchat. Vezmeme si sběračku a vedle zhrnce, kde se nám vaří, ježiš, to je vůně, hovězí maso, tak si odebereme ten vývar a takhle krásně ho nalejeme na rajčatový protlak. Hovězí vývar, který jsme odebrali, tak znovu doplním vařící vodou. Poté, co jsme dolili hovězí vývar do rajčatového protlaku, tak necháme všechny ty dobroty úplně rozvařit. Hrnec přiklopíme, protože rajčatový protlak, jak k nám to bude lehce probublávat, tak bude prskat všude okolo a bývá z toho hrozný nepořádek. Nyní si všechny slečny a dámy zacpěte uši a nebudete nás poslouchat. Pokud budete chtít udělat dojem na nějakou krásnou slečnu nebo dámu, tak jí rozhodně uvařte třeba jeden z mých skvělých receptů nebo dezertů. Určitě uděláte dojem a nic neskazíte. Možná si říkáte, proč je ten úchyl teďka slečený, ale má to svoje opodstatnění, protože to, co teďka přijde, nemám opravdu rád, protože tím zasviním celou kuchyni a hlavně sebe. Tak a nyní nastává chvíle, kterou opravdu nesnáším, protože, jak jsem říkal, je z toho zastříkaná celá kuchyně, včetně mě. Musíme rajskou omáčku propasírovat, aby byla krásně jemňoučká a bez cibule a koření. Já to nesnáším. Vemte si takovouhle metličku. A pokud se vám to tam nezvrhne, tak jednoduše propasírujete. Bordel všude. Tohle to nám zbylo. Nyní je to propasírovaný, všechno je zastříkaný. No a přátelé, přestože tuhle tu fázi úplně nesnáším, tak to stojí za to si tuhle tu rajskou omáčku připravit. Tak nyní si vezmeme znovu náš hrnec, ve kterém jsme vařili rajskou omáčku a propasírovanou ji nalejeme na zpátek. Vezmeme si perničky s cukrovou polevou a nasypeme si je do mixéru. A nebo je můžete nasypat rovnou do omáčky a tyčovým mixérem rozmixovat celou omáčku. K nastrouhanému perníku jsme přidali 4 až 5 sběraček rajské omáčky a důkladně rozmixujeme. Tak ochutnáme. Ne, je to jemňoučké, je vynikající. Tak, zhruba po 2 hodinách, když je hovězí maso zcela měkké, tak si ho vyjmeme stranou. A hovězí vývar si přes cedník přelejeme do rajské omáčky. Teď si vezmeme rozmixované perníčky s rajskou omáčkou a přes cedník je propasírujeme znovu do omáčky. Neskutečně to voní, ale neskutečně.
Tak a máme propasírováno. Tak rajskou omáčku krásně od spoda promícháme, aby se nám to všechno spojilo. Omáčka má úplně neuvěřitelnou konzistenci hustou. Tak můžeme ochutnat. No luxusní. Přátelé, tak tohle to je excelentní rajská omáčka. Pokud by se někomu zdála ještě málo sladká, což si myslím, že by neměla, tak si ji můžete ještě malinko přisladit, ale řekl bych, že je úplně akorát sladko, jemně kyselá. Prostě vynikající. Trošku na ní tady ujíždím. Tak hovězí maso si přendáme do rajské omáčky. Tak a omáčku necháme 20 minut ještě prohřát. Maso do sebe natáhne tu vynikající chuť té rajské omáčky. Máme hotovo, můžeme servírovat. Tak nakrájíme si naše měkoučké hovězí masíčko. Je opravdu měkoučké, úplně se rozpadá. Tak přátelé, naše excelentní, výborná rajská omáčka s hovězím masem a s domácím knedlíkem je hotová a nyní ji spolu ochutnáme. Maso je krásně měkoučké. Maso je jak máslíčko. Úplně se rozpadá. Omáčka má výbornou chuť. To opravdu něco skvělého. Zkusíme domácí knedlíček. Rajská omáčka je sladko, kyselá. Vynikající chuť, opravdu vynikající. To jemňoučké maso. Kombinací té výborné rajské omáčky. To opravdu exkluzivní. Určitě se vyplatí udělat si i domácí huskový knedlík, ale recept na můj domácí huskový knedlík vám ukážu až v příštím videu. Přátelé, určitě si tuto moji rajskou omáčku vyzkoušejte přesně podle mého receptu, protože je vynikající. Vaše přítelkyně, holky, děti, rodina vám utrhají ruce, protože je fantastická. A určitě mi napište, jak vám moje rajská omáčka chutnala. Já vám děkuji za vaše lajky a odběry. Pokud zmáčknete to červené tlačítko tady dole, odebírat,
tak se přihlásíte k odběru mého kanálu a pokaždé, když já vydám takhle exkluzivní recept, tak vy ho uvidíte mezi prvními. Já vám děkuji za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího receptu a mějte se fajn. Chlapi, zvedněte tu vaši prdel a nečekejte, co vám přistane na stole a běžte a uvařte těm našim kočkám něco dobrého k jídlu, protože si to určitě zaslouží.